Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa na tady tomto trading channelu, ve kterém se dneska podíváme opět na analýzu Bitcoinu a podíváme se na to, co nám trh přináší nového ale on tu opakuje zase věci, které už jsme tu viděli minule, které tady vidíme celý tento bulrán a ten trh jde jak přes kopírák. My se tady podíváme na to, co od trhu v nejbližší době můžeme očekávat, kam ten trh zamíří a zkrátka co Bitcoin nám teďka předvede. Podíváme se i na to, kde já budu chtít mít svou další nákupní v pozici, tady kde budu já vstupovat do tradu, jelikož tu mám jednu dobrou strategii, kterou teďka používám téměř furt a zatímco drkšel dolů, tak my jsme teďka krásně Jestli je tu někdo, kdo neví, o čem je řeč, tak tento můj YouTube channel spolupracuje dokonale s mojí trading skupinou na Telegramu, kde já přidávám každodenní analýzy jak na Bitcoin, tak i na altcoiny a jsou tam úplně parádní profity. Zatímco trh šel teďka dolů, tak my jsme tam měli několik altcoinů, které udělali 40% nahoru, 50% nahoru a zkrátka teďka, když ten trh padal, tak my jsme tam měli vychytáno několik nejvíce bullish altcoinů. Já jsem tam i ohledně Bitcoinu informoval již několikrát, například v těchto místech, že očekávám bullish pohyb. Informoval jsem potom i, tuším někde v těchto místech, že ten bullish pohyb bude pokračovat. Informoval jsem i o tom, kde očekávám nějakou korekci, jakožto třeba v těchto místech, jelikož slábl trh, nebo teďka nedávno v těchto místech, kde taktež slábl trh, udělal se divergence a ten pokles tady nastal. Jelikož videa na YouTube nemůžou být každý den, ale tyto příspěvky můžou být každý den a takže jsou každý den, tak právě od toho tu je tato skupina, je tam i vlákno, kde já sdílím své obchodní pozice. Nicméně, když se podíváme jenom tak rychle na nějaké altcoiny, tady z tohoto období, tak ve skupině jsem dával příspěvek například na tento coin, že jakmile prorazí tuto rezistenční stěnu trouhelníku, tak budu očekávat bullish pohyb. To stejné bylo u tohoto coinu, že jakmile prorazí rezistenční stěnu trouhelníku, tak budu očekávat bullish pohyb a oba dva koiny hnedka prorazili tuto rezistenční stěnu a mezi tím, co celý trh šel s Bitcoinem dolů, tak například tento koin nám udělal 80% čistého trhu a tady tento druhý coin zaznamenal během jednoho dne pumpu o 40%, celkově tedy o nějakých plus minus 49% a to bylo právě v toto období, kdy Bitcoin šel dolů a těchto altcoinů, které jsme měli vychytané, bylo celkově více, jo? takže tyto analýzy a profity tam jsou úplně každý den a jestli někdo máte zájem být součástí této skupiny a být informovaní o mých buddhiskoinech a aktuální situaci na trhu, tak se můžete přidat do této skupiny a dole v popisku videa a v tam komentáři máte do ní pozývat si link, přes který se tam dostanete. Ta aplikace Telegram je něco jako vylepšený Messenger z budoucnosti, je to dost přehledná aplikace, kterou já používám téměř pořád. Můžete si ji stáhnout klidně do mobilu a potom budete denodenně dostávat upozornění na mé příspěvky. A pro ty, kteří chtějí vidět i nějaké zajímavosti ze světa kryptoměn, až už to jsou novinky, zprávy, zajímavosti, prostě celkově fundamentální stránka, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu TradeSkipper, teď tu máte na obrazovce a tam přidávám tady tyto věci. My se jdeme podívat, co můžeme očekávat v nejbližší době od Bitcoinu. Bitcoin all the way up. We it up. Bitcoin all the way up. Když se podíváme na tady tento Falling Wedge pattern do aktuálního hlediska trhu, tak je potřeba podívat se trošičku do toho dlouhodobého hlediska a to na celý tady tento Bull Run. Protože ať už to je Bull Run nebo klasický trh, tak je naprosto typické, že pokaždé, co uděláme nějaký takový raketový růst, tak ten trh potřebuje udělat jakousi korekci. Teďka je typické, že děláme skoro vždycky Falling Wedge pattern, což je tady tato formace, která byla zde. Byl například i zde a máme ju v téměř každé korekci. Jo? Ka téměř každá korekce tvoří tento Falling Wedge pattern. On byl naposledy i tady, kdy jsme ho udělali v tomto novém mini bullrunu, jak já říkám. A teďka ho tu tvoříme tak stejně, akorát ho ještě nemáme úplně dokončený. K tomu se dostaneme za pár minutek. Jo, takže ten trh teďka jede v tomto černu, který tady můžeme vidět a tvoří opět falling wedge pattern. Vypadá to téměř stejně, jak tady tato formace. Velký nárůst a korekce dolů. Jo, to je prostě pro ten trh typické. A jak jsme si už říkali v minulé video, tady navíc roste trh, dělá nám tady vyšší vrcholek, ale zde nám to dělá v síle trhu nižší vrcholek a ta síla trhu vyklesává, takže jsme si říkali, že můžeme očekávat nějakou korekci. Druhá věc jsou all time high vrcholky v tomto bullrunu. Nech nechte se prosím vás nachytat každým novým all time high. Tady tento bullrun má jeden specifický problém a to je All time high, protože podívejte se, že my jsme ani jedno tady toto ATH nedokázali potvrdit jako support a při každém novém ATH Nastala korekce. Jo, to samé. Tady máme all time high vrcholky. To slovo tu, toto video opět zazní asi hodněkrát. A všimněte si, že my jsme to tu ani jednou nedokázali potvrdit. Vždycky v té potvrzovací fázi, do nejvíce potvrzovací fáze, tak musíme zde vidět překonání toho určitého levelu, navrácení se zpátky, ne, překonání tohoto high, uzavření nad ním jedné i druhé svíčky. Celé svíčky, abychom mohli pokračovat nahoru a abychom si potvrdili, že my tu bearish oblast máme potvrzenou jako support a máme v ní podporu a můžeme pokračovat nahoru. To se nám zde ani jednou nepotvrdilo, vždycky byl jenom průstřel nahoru a hned pár dolů, kdy v testovací fázi jsme to tu jednoduše propálili dolů. Jo, a to se mi bylo i zde v aktuálním trhu a úplně to stejné i v dalším novém ATHčku. Ono to působí na mě tak, nebo ono to nepůsobí, ono to tak je, že po průrazu toho All Time High se vždycky nahrnou lidi, kteří tam mají extrémně velké fomo, jak se říká a v tom trhu se nážené úplně obrovská likvidita a ty velryby potom můžou krásně prodat a taky, že prodají a ten trh potom vypadá takto, jak tu máme takový novej pád dolů. Takže vždycky se tam nahrne likvidita, mají velryby komu prodat a ten trh padá dolů. Já si proto vždycky čekám a taky v každém videu vám říkám, že po průrazu tohle all time high. Se vždy čekám na to, jestli se tu navrátíme a potvrdíme ho jako support nebo ne. My jsme to ani jednou v tomto bullrunu zatím nedokázali potvrdit jako support. Vždycky to byl průraz dolů. takže bacha na to a na to si dávejte fakt pozor, protože tady toto poslední all time high nám přineslo opět korekci, jak můžeme tady vidět celý tento bull a teďka se dostáváme do trošičku už aktuálnější situace na trhu, protože my tu jedeme v tomto patternu, který tu zatím krásně respektujeme, a ten trh teďka pere s touto rezistencí nových all-time high vrcholků z týdenního grafu pořád se tu rozhoduje, jestli tuto rezistenci potvrdíme jako support, protože zatím ji nemáme potvrzenou jako support, jsou tu jenom bearish knoty a teďka se jedná o to, jestli ji potvrdíme zpátky jako rezistenci nebo jako support. Teď, jak ten trh jde dolů, tak kdyby jsme opravdu klesli do tohle zeleného support levelu, kde máme mimochodem i Fibonacci úroveň 0,618 okolo té úrovně 51 tisíc, tak je tu jeden silný support level i v short term pohledu, kde já bych chtěl mít připravenou nákupní pozici a hnedka vám ještě ukážu proč. Já se připnu na ten aktuálnější graf, kde máme tento falling wedge pattern. On zaprvé tu respektuje tuto jednu trendovku, kterou dodržujeme úplně perfektně. A za druhé tu máme ještě tuto druhou trendovku, kterou taky plus minus respektujeme. Zde nastal taky odraz. Ona vlastně nám tady tvořila určitý pattern, který jsme prorazili a tady ho krásně dodržovali a opírali se o něho a teďka tu opět máme odraz. Takže já počítám s tím, že my teďka, pokud bychom náhodou prorazili tady tuto support stěnu, tohle z falling wedge patternu, tak bychom se opírali o tady tuto druhou, a o tento support level, který máme aktuálně v úrovni 54 500 až nějakých 53 000. On z long term pohledu, ten support level vede až k úrovni plus minus těch 51 000, jak jsme si už ukazovali, až k 0618 Fibonacci úrovni. My tu Fibonacci úroveň máme tady těsně pod tím, máme ju tady okolo úrovně 51 tisíc. Takže on z, jako z long term pohledu tady můžeme vidět, že se o tu Fibonacci zónu, že ho máme tady v tomto support levelu a v rezistenci, že se tu o tuto úroveň úplně krásně opíráme. Jo, takže on ten support level je plus minus jak 54 500 až 51 tisíc, kde se nám to zároveň protíná i s touto long term support stěnou tohoto nového, v uvozovkách, nového mini bulránu, po tady této velké korekci a chvilkového bear marketu. Takže toto je pozice, kde já bych chtěl nabrat trade, pokud by tu nastal ten pád. Jo, toto je za mě silně výkupní oblast, 51 000 až 54 50, 500. Jako je to oblast o rozloze nějakých 6 jo? Takže tam bude dost záležet na technické analýze, která mi ještě řekne, kde bych případně vstupoval. Jak jsem říkal, kdybychom prorazili tuto support stěnu, tuto hustou, tak budu očekávat pád do tohoto zeleného support levelu k této druhé support stěně. Čím níž nakoupím, tím větší jistotu tam budu mít, že se to nepropadne níž. Jenomže čím níž člověk chce nakoupit, tak tím zvyšuje to riziko, že to tam neprojde a že to podrží ten support level o úroveň výš. Takže tam budu ještě odhadovat, kde nakoupím, případně není vůbec nikdy na škodu počkat si třeba na odraz prvního support levelu, dát si stopku nad vstupní cenu, aby to v případě propadu hitlo tu stopku, kdyby to chtělo jít ještě níže, a dát si případně tady další nakupku a udělat to tak stejně s tou stopkou těsně nad vstupní cenou. Takže tady ještě uvidím, ale teďka to je taková první oblast, kterou si mapuju pro ten vstup do samotného tradu s Bitcoinem. Ten trh respektuje ještě jednu významnou úroveň a to je tady tato středová čára. My můžeme vidět, že jsme se od ní úplně perfektně odráželi, tady se to její oblasti, kdy nám tu začala sloužit jako rezistence a jak jsme ji překonali, tak jsme ji tu začali používat jako support a při průrazu nám opět slouží jako rezistence. Ono, je to pro tento trh aktuální asi ta nejdůležitější trendovka a pro nás je teďka extrémně důležité, abychom získali zpátky její podporu a prorazili tady tuto rezistenci a potvrdili si je jako support. Jenomže, my tu máme nad sebou tři rezistence. Máme tu tuto rezistenční stěnu, máme tu jednak ještě tuto druhou rezistenční stěnu a tyto dvě oblasti, jedné rezistenční a tuto druhou zatím máme plus minus jako support, tu se budou pomalu měnit hodnoty a to pak budu abritovat v tom telegramu, kde ten support bude, protože ten trh mění struktury a mění tím barem i své support levely a rezistence, takže to ještě budu pomalinku měnit. Nicméně, pro nás je prostě klíčové, abychom prorazili tady tyto rezistenční stěny a dostali se hlavně z této rezistenční stěny, která nám tu začíná z toho all time high a Samozřejmě máme tu potvrzenou jenom na těchto dvou vrcholcích. Super by bylo, abychom to měli ještě případně jedno odmítnutí, tím pádem, že jsme byli odmítnutí a potom toto budeme mít potvrzené jako plnohodnotný falling wedge pattern a breakout té rezistence, s potvrzením v support bude pro nás znamenat bullish pohyb. Samozřejmě máme tu několik rezistencí nad sebou a pro nás bude klíčové dostat se hlavně i nad tuto rezistenci v oblasti okolo 60 600 a taky si ji potvrdit jako support, aby mohl pokračovat bullish pohyb na těch 63 500 plus minus. Prostě breaknout tady tento falling wedge pattern a dostat se nad celé tyto rezistence, protože tu máme několik spojených rezistencí a je to poměrně velký odpor. Takže to je náš hlavní úkol, protože kdybychom prorazili tady tuto support stěnu, tak jak jsem již říkal, budu očekávat pád do oblasti tady tohoto support levelu. Kdybychom prorazili i tento support level v hodnotě 53 tisíc, tak potom budu očekávat pád až na 51 tisíc, kde máme tu Fibonacci úroveň a support stěnu tohle z, euh, nového mini bullrunu v těchto hodnotách. A zde bych chtěl mít určitě nákupku. Jako kdyby tam ten trh dostal, tak tu bych tu nákupku chtěl mít jako určitě, protože je to jednak 0618 Fibonacci úroveň a je to ještě zároveň tady taková velmi silná support stěna. Pokud někoho napadla otázka, co by se stalo, kdybychom prorazili i tuto support stěnu a potvrdili ji v rezidenci, tak má odpověď je taková, že by to nebylo vůbec nic pěkného a příjemného a mohlo by to znamenat nějaký dost možná větší pokles trhu. Jako potom máme nějaký velmi silný support level, který by mohl rozhodnout plus minus okolo té úrovně 46 700 až nějakých 49 000, kde tady vidíte, že to je silná výkupní oblast tady těchto nových all time high vrcholků, ale byla to potom i rezistenční oblast v těchto hodnotách, kdy jsme byli Ono, hlavně ten trh vytváří tady i potenciální W pattern, tedy dvojte V, kdy funguje tak, že jakmile dokážeme prorazit tady tuto úroveň, uzavřít na ní, potvrdit si ho jako support, tak potom následuje takto bullish pohyb až k této, jako kdyby začátku té první nohy. Jo? Takže to je takový W pattern pro ten trh a proto by bylo super, kdybychom dokázali breaknout jednak tuto rezistenční stěnu a jednak tuto rezistenční úroveň, abychom mohli vidět nějaký bullish pohyb aspoň na těch 63 500. Každopádně teď, když bylo období, kdy Bitcoin šel tvrdě dolů, tak na trhu je několik altcoinů, které mají tu sílu na to, aby mohli vystřelit z nějakého patternu, prorazit rezistenční stěnu, potvrdit v support a potom mají tu tendenci střílet nahoru velké čísla, jo, když to je takový silný coin. Já jsem teďka využíval toho, když ten Bitcoin šel dolů a stáhl nějaké altcoiny dolů a když ten Bitcoin padal, zvyšovala se mu dominance, to znamená, že altcoiny padaly o to víc, tak jsem využíval několik těchto silných altcoinů, které, když spadly s Bitcoinem do support levelu, tak jsem ty altcoiny nabral a na to jsem taky dával analýzu v tom Telegramu, několik tady těchto signálů ke vstupu do tradu taky, a vychytali jsme tam právě úplně dna. Takže my jsme využili toho Bitcoinu, že padal, aby nám stál ten altcoin do silného support levelu, a jakmile byl Bitcoin i ten altcoin ve svém support levelu, tak jsem Využil těchto silných altů ke vstupu do tradu a vychtali jsme u několika altkonů téměř úplné dna a ty altcoiny udělali 50, 60, 70%, což bylo úplně super. Takže, když tak blbě řeknu, tak mě úplně dnes ten bitcoin jde nahoru nebo dolů, jo? jako využívám obou dvou situací. A to jsem teďka využíval právě této druhé situace, když ten bitcoin padal, tedy takové, že mi tahal ten altcoin dolů a já to jenom využil. Toto bylo všechno k dnešnímu videu, já doufám, že vám pomohlo, napište mi nějaký feedback do komentářů, budu rád za like na video, abych viděl, že se vám video líbí a má to cenu natáčet. Můžete se dát tu moji trading skupinu na Telegramu, kde já dávám každodenní příspěvky na Bitcoin, ale i altcoiny, u kterých očekávám budeš pohyb, ty profity tam jsou pěkné a můj Instagram máte taky v popisku videa. Já se s váma loučím a přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.